Dobrý den, dneska natáčíme znovu Minecraft 1.7.2. Dáme si clear chat. Tady se prosím vás, tady o toto nestrachujte, protože tady mi to dal pár kamarádů, jo, tady tento a vlastně, ne, tak tady tento a tady tento. Tak, já jsem to musel na chvilku stopnout, aby jsme vlastně něco ukázali. Tak teďka vám ukážu, jak se vlastně dělají ty osoby, takže já to dám třeba tady na ten domov. Tak, dáme NPC, kreaty a potom tady dáte jakékoliv jméno, já tady dám třeba gamer. To jste to možná viděli. Vidíte? A máte tady gamera. Vidíte ho? Takhle asi vypadá. Nevím, jestli to Undone úplně už ho nejde. Takže my se teďka vlastně posuneme dále a teďka půjdeme tak třeba půjdeme warp příroda. Tak vítej na warp příroda. Za to se vám omlouvám tady. To je vlastně to samé, no. Tak já si teďka něco domluvím. A jenom něco. A já to stopnu a hned se k vám vrátím, jo? Tak jsem tu zás, tentokrát jsem na Game Team. Když právě jsem jenom normální hráč. Tak a my si zahrajeme asi. Tak jsme si vybrali jsme si anarchii, tak já se obleču. Tak, ježiš, to trvá taky hodinu. A my tady použijeme toto. Tak, to by mohlo stačit. Tak já tady mám kdesi kamaráda, to už vypadá, že mi utekl. Jo, tady je. Tak jdeme. Já jsem blbec. Kde jsou ty šípy? On mě killuje, tak já taky kill? Ne. No tak ten mi teda moc nepomáhá v boji. Ten je spíš ještě killuje víc. Tak jako já doufám, že jsem nebyl slepý před chvilkou, jako. Že by tam někde byli. Ne. Tak to je těžký server. Tak já půjdu na něco jiného. Tak a já půjdu na Skyblock, kde je 60. Jdeme na Skyblock. Tak. Jak jste mohli vidět, tak to bylo tam na TT. Tak. Zpět. A hele, tady je jakýsi sponzor. Pardon.
Zkusíme se kamarádit se sponzorem. Takže se ho zeptáme sponzor kde je zase. Takže to vypadá, že nám sponzor utekl. Jakýsi rybář. Nevím, jestli to půjde, ale zkusíme to, no. Já chci rybu! Nechci. Ne. Tak. My půjdeme na. Tak to jsme vyhodili. Jo. No pojď se. Takže to nejde. Tak už půjdeme na něco jiného asi. Tak půjdeme tentokrát. Znalo by a tady půjdeme půjdeme rovně zpět. A půjdeme na Rocket War. Půjdeme asi na, Rocket War. Počkáme si, kde je. Zase někam šel. Takže zkusíme ho najít. On půjde znovu na lobby určitě. Nevím. A půjdeme na Rocket War, kde jich je 7. Ne, teďka 8. A půjdeme do toho spawnu. Tak, už jenom pár sekund. Půjdeme do týmu Green. Tak. A to je jenom pro VIP, nevadí, no. Takže tady je nějaká holka. Nemá VIP. Tak, 2, 1, 0. Tak. Teďka si chvilku počkáme. No, já jsem obránce. Už já nechci být obránce. Já chci být útočník. A hele, už se něco blíží. 2 zatím. Teď už 4. Tady tyto jsou hodně těžké se střelit. Jak já říkám, moc náročné. Pošleme Ester S. Si vám omlouvám, jestli něco vidíte v tom boku.